Kromě našich 4 živinových řad, Kana nabízí přísady, které vám pomohou dosáhnout lepších výsledků. Kanazym je například vysoce kvalitní enzymový přípravek. Kanazym zrychluje rozpad mrtvého kořenového materiálu, aktivuje prospěšné mikroorganismy a udržuje substrát dobře provzdušněný. Kanazym je vhodný pro použití s jakýmkoliv pěstitelským médiem. Když poprvé zaléváte rostlinu, používáte pouze vodu. Kanazym by měl být přidáván do živného roztoku od 2. týdne kultivace. Pokaždé, když zaléváte. Když se substrát vysuší, kořen vytvoří více kořenových vlásků, aby mohl absorbovat více vody a živin. Když zaléváme rostlinu, nepotřebuje tolik kořenových vlásků a některé z nejstarších kořenových vlásků budou vyloučeny. Mrtvé kořeny poskytují ideální prostředí pro plísně, jiné houby a bakterie. Kanazym se skládá z komplexu enzymů. V tomto videu zdůrazníme úlohu 2 funkčních enzymů – pektinázy a endocelulázy. Pektináza je enzym, který umožňuje rozpad pektinu. Pektin je trochu jako lepidlo, které drží rostlinné buňky pohromadě. Zbývající enzymy v komplexu celulázy rozkládají celulózu po rozpadu pektinu. Každá buňka je obklopena buněčnou stěnou a endoceluláza rozkládá tyto stěny v mrtvých kořenových vlasech, což umožňuje uvolnění obsahu buňky. Poté, co enzymy rozložily kořenové vlásky, mohou mikroorganismy absorbovat živiny, které se rychle přeměňují na minerály a cukry. Ty mohou být absorbovány novými kořenovými vlásky. Tam, kde byly kořenové vlásky, zůstala vzduchová kapsa, což pomohlo zachovat stav substrátu zvýšením vzdušnosti. Kyslík je velmi důležitý pro kořeny rostlin. Umožňuje jim dýchat a přijímat vodu a živiny. Je také důležitý pro prospěšné mikroorganismy, které jsou zodpovědné za zdravý substrát. Správné používání produktu Kanazym vám vždy poskytne optimální výsledky. A máme také další přísady, které můžete používat společně s produktem Kanazym, abyste z vaší rostliny získali ještě více. Takže nezapomeňte použít Kana Rizotonic, Kana Boost a Kana PK 1314. Jejich použití vám zajistí ještě lepší výnosy.